Hezký den, dovolte mi dnes ve studiu přivítat studenta, občanského aktivistu a možná i budoucího politika Jakuba Čecha. Hezký den, buďte u nás vítán. Dobrý den. Jakube, vám je 16 let. Dění ve vašem rodném městě, tady Prostějově, jste se začal zabývat již v 6 letech. Prozraďte nám, co dokáže takového malého kluka naštvat natolik, že se začne zajímat o to, co se okolo něj děje. Když se mě právě někdo zeptali, jak dlouho se zajímám o to dění, tak já jsem řekl věk 6 let, i když ono to není úplně přesné, protože ten zájem o ten věk, o to veřejné dění má různé fáze. A v těch 6 letech jsem se zajímal třeba o to, že radnice ruší a bude možná bourat oblíbené koupaliště, místo toho staví nový nekvalitní akvapark, který stál 250 milionů, ale to už zase pro mě, jako pro toho 6-letýho, nebylo zase tak důležitý. Takže zkrátka takové ty běžné věci. Ty běžné věci, které se dotýkají toho 6-letého dítěte. A podobně, jak ten můj zájem o tu politiku šel dopředu dál, tak jsem se začal zajímat i o jiné věci a v 10 letech jsem pocítil, že se mě týká, jestli v centru bude obchodní centrum nebo společenský sál. A tak postupně ten zájem nabíral na intenzitě. Každopádně myslím si, že ta politika, to veřejné dění se týká i toho 6-letého dítěte, ba co víc i třeba 4-letého dítěte, protože i toho se týká, jestli třeba dostane místo ve školce. Takže není pravda, jak někteří lidé tvrdí, a politika to je něco špinavého, s tím nechci mít nic společného. Ne, oni s tím mají něco společného. Mm-hmm. Pojďme se tady přiblížit, když jste byl tady v těch 6 letech naštvaný, že vám ruší vaše oblíbené koupaliště, tak co pak teda následovalo? Jste šel na internet, počítače a našel jste si k tomu patřičné informace, co se s tím bude dít nadále, nebo jak to probíhalo? V těch 6 letech jsem to asi neprožíval zas tak intenzivně. Spíše pak jsem začal růst můj zájem o média, o noviny. A takže si vzpomínám, že kolem těch 7-8 let už jsem třeba pravidelně četl místní deník, protože mě zajímalo, co se v tom městě děje. A bylo to pro mě důležitý. Jo? Bylo pro mě, pro to 8-letý dítě zase bylo důležitý, jestli se bude rušit jedna z prostějovských základních škol a ti žáci se budou přesouvat do té, kam jsem chodil já. To je zase věc, která se mě bezprostředně týkala. Mm-hmm. Většinou takovou iniciativu děti přebírají nebo pobírají od rodičů. Měl jste to taky tak? Neměl jsem to tak. Rodiče mě nějakému občanskému aktivismu nevedli. Možná někoho právě zaráží to, že tak mladý člověk se zajímá o dění v jeho městě, v jeho rodném městě. Hodně lidem, i dospělým lidem, když mají něco řešit s úředníky, tak často ta komunikace pak končí a mávnou nad tím ruku, že jim to bere energie a trvá to moc dlouho. Ale vás to aspoň podle dostupných zdrojů, co jsem si o vás zjistila, velice baví. Mě to baví a podle mě jsou ti lidi často v komunikaci s těma úřadama nedostatečně asertivní, že málo jako prosazují svoje práva. Jo? Ale ono je to možná trošku záležitost z minulosti, že prostě úřad je pro ně nějaká strašně velká autorita a tak se toho úřadu možná trochu bojí. Vy jste podal stížnosti na hodně kaus nebo na prostějovskou radnici. Jste hodně i teda mediálně tím známý. Jak takovou medializaci vnímáte vy osobně? Od lidí, od vašeho blízkého okolí? Já tu medializaci vnímám jako docela prospěšnou, protože lidé, kteří prostě vládnou, si dlouhou dobu mysleli, že jsou všeho schopní, že si můžou dovolit úplně cokoliv. Teďka se zjišťuje, že úplně všechno si dovolit nemůžou a že nějakým způsobem se proti ním dá bojovat úspěšně a že to prostě nemají tak jednoduché. Ta medializace napomohla tomu, že už nemají v tom městě podle mě takovou váhu, jakou mývali v minulosti a začíná se o těch tématech mluvit, protože i pro toho běžného občana, kterého komunální politika nezajímá a má neoprávněný pocit, že se ho netýká, tak i pro něj je podle mě docela důležité, nebo ne docela důležité, ale prostě si všimne, jo, že se něco děje, když prostě někdo z toho města jde do nějaké, já nevím, do televize nebo tak. Ta medializace podle mě byla prospěšná, protože to podle mě mohlo vzbudit zájem širší veřejnosti o tu komunální politiku. Protože ti lidé, kteří často měli i pocit, že se jich to netýká, tak najednou mají pocit, že se jich to týká. A je to
Řekněme, že se mi to podařilo, to, nebo snažil jsem se to spopularizovat a mohlo se to tou medializací pomoci a byl bych rád, kdyby se to povedlo a kdyby to přispělo ke zlepšení atmosféry ve městě a ti lidé zvedení města trošku jako si u občanů pohoršili. A poznávají vás lidé již na ulici v Prostějově? No, teďka zjišťuju, že často mimo Prostějov jako víc než Prostějov. Což je docela zvláštní, ale ono, ten Prostějov je docela malé město a hodně lidí mě tam zná, takže to není jako nějak, ale není to tak, že by mě každou minutu někdo pozdravil. Občas se někdo zastaví a vyjádří podporu, ale není to jako, že by to bylo neustále. A to, že jste natolik aktivní, cítíte nějaké tlaky od určitých zájmových skupin nebo politiků? Upřímně řečeno, takové tlaky cítím, protože ono v tom městě, v tom Prostějově je dlouhou dobu naprostá totalita. Tam lidem, prostě, kteří jsou nějakým způsobem na tu radnici, každý přichází s radnicí do styku a ti lidé se strašně bojí. Takže hodně často mi lidi říkají teďka poslední dobou, třeba já jsem četl ten a ten tvůj článek, já jsem četl ten a ten tvůj status na Facebooku, to se nebojíš to tak napsat? Já říkám, čeho bych se měl bát? Jako, já jsem tam nenapsal nic jako nepravdivého nebo tak. Jo? Ale přesto je ten strach mezi těma občanama velký. Já upřímně řečeno jsem jako zažil už ve svém životě ledaco z této oblasti, takže například jedna bývalá radní, dnes už naštěstí zastupitelka v opozici, Milada Sokolová, tak ta se snažila mi prostřednictvím rodičů zakazovat názory, když mi bylo asi 10 nebo 11, abych o ní mluvil. Jo. Pak tam byly třeba jiné snahy, že se mi tatáž paní, že prostě vydírala taťku tím, že nedostane veřejnou finanční podporu jeho spolek, pokud budu já nějakým způsobem zesměšňovat pravdivými informacemi jejího manžela. Jo. Takže v tom městě se děje ledacos a upřímně řečeno nějaké tlaky vidím i teď, ale já už jsem na to zvyklý. A nemyslíte si, že čím starší budete, tím to bude pro vás nepříznivé? To je samozřejmě možné, ale já si myslím, že víte, čím menší dítě, tak tím s nás ho ovlivníte. Jo, takže myslím si, že ty tlaky mohly být silnější právě v tom dětství a že už by to teďka mohlo víc ustupovat. Doufám, ale nevím, těžko říct, stát se může ledacos. Já si myslím, že vy jste velkou motivací pro ostatní občany se nebát říct svůj názor a upozornit na to, co je špatně, nebo co je aspoň z hlediska vašeho osobního laického pohledu, co ta radnice dělá špatně a poukazovat na ty nepravosti. To by bylo skvělé, kdyby to tak bylo a kdyby se lidi konečně začali zajímat, kdyby začali využívat svých práv, které mají. Třeba v té komunální politice zákon o obcích přiznává lidem navrhovat zastupitelstvu, navrhovat radě, navrhovat konkrétní usnesení. Jo. Ti lidé ale svých práv nevyužívají, oni často o nich ani neví. A pak to dopadá, jak to dopadá. Pak si ti komunální politici dělají doslova, co chtějí. Vy často chodíte na zasedání zastupitelstva. Sice tam nemůžete hovořit, ještě vám nebylo 18, ale co vás na tom nejvíce baví? Mě na tom baví sledovat, že vlastně na zastupitelstvu je orgán, který rozhoduje o městě. Takže mě vždycky prostě fascinovalo to, že teď tady prostě sedí tady ti lidi, někteří by měli sedět někde jinde, někteří prostě jsou tam i slušní lidé a rozhodují o tom, jakým způsobem to město bude vypadat. Takže to je prostě něco, co mě vždycky nějakým způsobem fascinovalo a baví mě to sledovat, protože vidím, jak tam někteří lidé lžou, jak tam prostě podvádějí, jak se vyhýbají odpovědím. Jo? A blbé je, že takoví lidé v té komunální politice jsou. Ale to máte skoro všude. Je pravda, že já teda obecně jsem hodně skeptický, když vidím třeba i výstupy Svazu měst a obcí České republiky, tak jsem velmi skeptický k tomu, jací lidé na těch radnicích většinou vládnou. Ale není to úplně pravda, jsou slušné radnice. Jo, třeba bych teďka zmínil Brno, nebo kde se podařila obnovit ta slušná koalice, nebo třeba Brno střed, Praha 7. Jo. Jsou taková slušná města. A jací lidé v současné době jsou ve vedení Prostějova? Tam jsou docela zajímaví lidé. Tam vládne vlastně koalice České strany sociálně demokratické, komunistů
a regionálního hnutí PVčko. Regionální hnutí PVčko to jsou lidé, kteří byli v ODS. Mimochodem, lídr toho hnutí byl v KSČ, pak byl v ODS, to už z toho komunisty vyrostl ten kapitalista, a teďka založil hnutí PVčko. To je takový kariérista, který bude tam, kde se mu bude dobře dařit. A je docela děsivé, že tenhle člověk je ve vedení města. Ti sociální demokraté, to jsou často lidé, kteří tam mohli i vstoupit s nějakými možná čistými úmysly, ale ta politika je totálně zničila a dnes to město, tomu městu vládnou především oni. A především oni dělají ty sporné kroky a jsou napojeni na ty klientelistické vazby. A to, ti třetí, tedy místní komunisté, to jsou prosím lidé, tam je třeba pán, který je, tam jsou, oni mají asi 4 zastupitele, 2 z nich byli na místopředsedové Národního výboru. Oni tam sedí vždycky na tom zastupitelstvu a když je opozice oprávněně kritizuje, tak oni vždycky řeknou, no my tady sedíme 30 let a za 30 let, co tady sedíme, si nikdo tohle nedovolil. Jo, no za 30 let si to nikdo nedovolil, protože tam byla buď to totalita, nebo v podstatě taková koalice jako založená taky na tady těch podvodech. Takže tam za ty komunisty tam je člověk, který je soudně uznaný daňový podvodník. To je pán, který byl taky na Národním výboru, je to advokát, a který spáchal trestný čin a je takhle pravomocně uznán. Pak je tam pán, který taky byl na tom Národním výboru, který mimochodem za komunistů se v Prostějově zbouralo historické židovské ghetto. Kdyby se nezbouralo, tak Prostějov mohl být zařazený na seznamu UNESCO. A tady ten člověk, který se v podstatě na tom nepřímo podílel za minulého režimu, tak ten šéfuje architektuře a urbanismu. Jo? Takže je to docela smutné sledovat, když v tom vedení města sedí takovýto lidé. No a třetí komunista, tak ten tam ani nebydlí v tom městě, ten bydlí někde úplně jinde, na svůj mandát rezignovat odmítá a v podstatě podvádí. Má trvalý bydliště za účelem zisku toho pasivního volebního práva, prostě aby mohl být ve funkci, tak si nechal napsat trvalý bydliště kam si k synovi nebo kam do bytu. A co dělá podle vás právě vedení města špatně? To je hodně široká otázka. Kdybych to měl nějak stručně shrnout, tak jednají proti veřejnému zájmu, což se dá vykládat různě. V těch kauzách prostě jednají proti tomu, co je pro město prospěšné, což je docela závažné, když tomu městu vládnou. Pak bych určitě zmínil, že nehospodaří úplně dobře s veřejnými finančními prostředky a že prostě živí tam ty klientelistické vazby a na základě toho často rozdělují veřejné peníze. Takže stručně, kdybych to shrnul, tak škodí městu. Škodí městu a dělají pro město nevýhodné kroky. V letošním roce nás také čekají krajské a senátní volby. Hejtman Olomouckého kraje, do kterého právě spadá město Prostějov, byl v nedávné době obviněn z korupce. Jak si myslíte, že se budou volby vyvíjet a jak dopadnou? Já ty krajské volby sleduju a je to podle mě hodně velká neznámá, protože teď třeba probíhá ještě ta celostátně známá kauza reorganizace policie, která bude, ani vystudovaní politologové si netroufají odhadnout, komu to nakonec prospěje, protože Andrej Babiš jako si na tom buduje takový ten étos toho boje proti korupci. A Milan Chovanec zase teďka dělá ramena, že teda to tomu Andreji Babišovi nandal, že to je ten socan, který to proti tomu Babišovi dokáže bojovat. Takže těžko říct, komu to nakonec prospěje. Já si myslím, že to prospěje nakonec spíše hnutí ANO. Ale bude zajímavé ty volby sledovat. U nás v Olomouckém kraji právě bude ČSSD oslabena tím, že jim obvinili z korupce hejtmana. Mimochodem, já jsem slyšel, že ten obviněný hejtman se chystá kandidovat v krajských volbách za nově založenou stranu, což by asi v těch krajských volbách zajistilo to, a toho se dost obávám, že by po volbách vládli zase sociální demokraté, komunisté a ta nová strana toho hejtmana. Protože ten hejtman má popularitu uvnitř krajské ČSSD. Když premiér Sobotka ho vyzval k rezignaci, sociální krajští se ho zastali. Takže myslím si, že tam by mohl být zájem, aby pokračovali v tom, co tam dělají tady ty 4 roky, teďka s těma komunistama od roku 2012. A budou ty krajské volby zajímavé. Bude tam několik slušných kandidátek a myslím si, že to nemusí nakonec dopadnout tak špatně, ale úplně dobrý pocit z toho nemám.
Jak jsem zmínila, vy jste upozornil v souvislosti s vaším městem na řadu kauz. Zabýval jste se také kauzou takzvaného mediálního poradce, který obdržel za svou činnost zhruba 1 000 000 korun, ale nebylo uvedeno za co. O co šlo a jaký to mělo pak na vývoj a dopad? To je zajímavá kauza. Já bych to možná přirovnal k paní Kleslové, která taky tak fiktivně radila těm státním firmám. Tam to bylo tak, že radnice uzavřela pracovně právní vztah s člověkem, který dělal v proradničních novinách, zase tam jsou ty vazby mezi biznesem a tou politikou, a který pomáhal tam kompromitovat lidi, kteří bojovali nějakým způsobem proti radnici, a vytvořili mu na radnici takhle místo, že on bude dělat mediální poradenství. Uzavřeli s ním nějakou smlouvu. Ten člověk bral 30 000 měsíčně za poloviční úvazek, což je prostě docela hodně. A zajímavé na tom je, že nic nedělal. Já jsem se snažil potom pátrat. Já jsem si podal několik žádostí o informace. Mám teďka k tomu docela dost materiálů, a tak můžu říct jednoznačně, že radnice vyplácela peníze člověku, který je mýtem měl, který nic nedělal. Uzavřeli s ním smlouvu, že bude dělat strategické mediální poradenství. Dneska sám exprimátor a sama primátorka přiznávají, že tu smlouvu on neplnil, takže na místě, aby město to vymáhalo po exprimátorovi. A pak tam jsou problémy ty, že on sledoval opozici. Oni z radničních peněz platili člověka, který sledoval a monitoroval opozici, který sledoval a špehoval sociální sítě. Podařilo se dosáhnout toho, že ten člověk na radnici skončil. Nicméně je tam jiná mediální referentka, tentokrát se to jmenuje jinak, a ta dělá to též. Ta sleduje mediální sociální sítě. A já mám informace takové, že ta třeba tiskne statusy z Facebooku, které dává na stůl těm radničním politikům, kteří s prominutím, jako někteří vůbec na počítači ne, a někteří jako maily zvládají, ale mají na to své asistenty. Ten bývalý primátor, co odstoupil teďka, ten měl teďka 77 už myslím, a ten si zakládal na tom, že počítač nepoužívá, takže mu sekretářky museli korespondenci tisknout. Mm-hmm. A ještě docela vtipné na tom bylo, že tenhle člověk prostě tam byl spoustu let a na té radnici působil a už byl úplně odtržený od nějakého kontaktu s realitou. V Prostějově se má postavit olympijské centrum. Vy ve vašich článcích to od začátku kritizujete. Mě by zajímalo, proč? To je jeden, tam má se postavit nějaká tělocvična, která bude fungovat zhruba tak, že stát zaplatí tu stavbu, ministerstvo. Město Prostějov dá pozemky. Zadarmo dá pozemky. A Olomoucký kraj, ten zaplatí nějakou projektovou dokumentaci nebo nějaké takové ty drobnosti. A víte, kdo z toho bude profitovat? Ani jeden z výše zmíněných. Bude z toho profitovat místní podnikatel, tenisový boss. Jméno, který se někteří lidé bojí v tom městě vyslovit. Miroslav Černošek, který má vazby až na to ministerstvo. On dostane tu dotaci a postaví si tu tělocvičnu. Pak je otázka, kdo tu tělocvičnu bude využívat, protože to bude fungovat tak, že on tam dá ty svoje sportovce, třeba paní Kvitovou, která podvádí s daněma, a ti tam budou sportovat a ty zisky, které z toho potenciálně vyplynou, tak ty půjdou jemu. Zatímco náklady bude hradit stát z veřejných peněz. Tohle je špatně od samého začátku. A taky to souvisí s tím koupalištěm, co jsem říkal, jak mi vadilo, když ho bourali v 6 letech. To bylo tak, oni ho zavřeli. Prostě, že je ve špatném stavu a musí se zavřít. Oni ho dostali od Sokolu, zadarmo město. To koupaliště nějak přestalo fungovat a chátralo. Chátralo, bylo zarostlé, spoustu let nefungovalo. Až v roce 2014, před komunálními volbami, tam v létě přijeli bagry a bez nějakého usnesení orgánu města to koupaliště zbourali. Takže město dalo dalších x milionů na demolici toho koupaliště a nachystalo tak pozemky, na nichž si ten tenisový boss, ne za svoje, ale za státní peníze, postaví tu tělocvičnu. Takže do těch peněz, co mu nějaký město, stát, kraj dávají, tak je třeba započítat i to, že oni mu to koupaliště zbourali za městské peníze. A přitom ČSSD před volbami jasně slíbila, že tam zůstane koupaliště. Takže oni porušují úplně zásadně své předvolební sliby. A pokud porušuje politik své předvolební sliby, které dal voličům, tak nemá žádnou legitimitu vládnout a měl by okamžitě odstoupit.
Vy jste také podal před několika týdny oznámení o přestupcích prostějovských politiků, kteří byli na základě toho obviněni. Mě by v souvislosti s tím a se všemi těmi kauzami, na které upozorňujete, zajímalo, zda v sobě máte určité hranice, za které byste nešel. Že už si opravdu řeknete, to je moc, do toho nejdu, na to upozorňovat nebudu. Nebo od okolí, třeba od rodičů, vám třeba říkají, do toho už se nepouštěj. To mi říkají, ale já se tím moc neřídím. Já totiž hranice asi, jakože bych věděl o nějakém případu, věděl bych o nějaké závažné hospodářské kriminalitě nebo o nějakém porušení zákona a že bych si řekl, to je jako moc závažný, to, do toho nepůjdu. Naopak, jo, čím závažnější, je to pro vás výzva. Tak tím je to pro mě, jednak je to výzva a jednak je to způsob, jak nějakým způsobem jako pomoct tomu městu tím, že uškodím jako těm, kteří tomu městu škodí. Takže tohle... A nebojíte se pak chodit po chodníku v Prostějově? Nebojím, ale lidé už mi říkají asi, jako, že bych si měl třeba večer dávat pozor na přechodu. Uh-huh. Vy nejen, že se zabýváte o tu komunální politiku, ale také o celostátní. Jaká si myslíte, že je právě situace v té celostátní politice? Já se domnívám, i když často o tom s různými lidmi diskutuju a úplně se neshodneme, že v té celostátní politice se to lepší, se to pomalu jde k lepšímu, oproti tomu, co se někdy děje na těch komunálech. Jo? Samozřejmě jsou slušná města, jo? Ale já to jednak to vidím z toho prostějovského pohledu a jednak vnímám třeba, co se děje v jiných městech, jo? Třeba na tom Olomouckém kraji, nebo co se děje třeba v Šumperku u nás v Olomouckém kraji. Takže já tu celostátní politiku vidím určitý posun. Vidím třeba posun v tom, že probíhá rekonstrukce státu, že se schvalují a přijímají nějaká protikorupční opatření. Pak vidím, že Sobotkova vláda v podstatě už hned v tom roce 2014, když přišla, tak začala nějakým způsobem napravovat ty největší chyby té Nečasovy vlády. A takže když to dám do souvislosti s těmi protikorupčními opatřeními a s tím, že ekonomice se daří, což teda není ani až tak zásluha volených politiků, tak si myslím, že v rámci té celostátní úrovni je to čím dál lepší. No. I když samozřejmě je spousta problémů a spousta celostátních politiků by měla v nejlepším případě rezignovat. No. Jaký názor máte vy na Andreje Babiše, tedy na ministra financí? Myslíte si, že je na správném místě? Jak? Když ten Andrej Babiš šel do politiky, tak jsem ho teda nikdy nepodporoval, to rozhodně ne. A vadilo mi, jakým způsobem on ty voliče získává naprosto manipulací, jakože že jim dával jídlo, jo, rozdával jim svoje nekvalitní jídlo ze svých firem, to se mi zdálo úplně nemístné. Ale měl jsem pocit, že ten jeho příchod do té politiky může pomoci k obrodě těch tradičních politických stran. Teďka mám pocit, že Andrej Babiš je v politice už pár let a obroda z tradičních politických stran se nekoná. Sociální demokracie, tam si to krásně můžeme ukázat teďka na té kauze v souvislosti s tou reorganizací té policie. Lidovci, ti se změnili k lepšímu, ale zejména tím, že se nedostali do sněmovny v roce 2010, tam to bylo to, co si trochu změnilo, ale TOP 09 vede Miroslav Kalousek. ODS se netají svým vztahem k organizovanému zločinu dodnes. Je to vidět na té jejich neustálé kritice Ištvána, Šlachty, Bradáčové, jo, kdy oni jsou neustále zhrzení jak z toho zásahu, co byl před třema lety v červnu na úřadě vlády, tak oni jsou z toho pořád úplně, jako je to vidět, jak je to drása. A když se podívám do vedení ODS, tak ta strana se vůbec ani v nejmenším neposunula. Komunisté, to nemá asi cenu moc mluvit, jo, ti taky pořád, jako to je ta strana, která se hlásí k tomu svému odkazu. I když já si nemyslím, že jsou nebezpeční, ale to by bylo na jinou debatu. Ten Babiš je pořád úspěšný. Mm-hmm. Bývá, dneska teda vyšlo CVVM, že největší stranou je ČSSD, ale ten Babiš je stále na špici preferencí stranických a já si myslím, že to tím, že ty politické strany ostatní se nezlepšily, se neobrodily, prostě nejdou k lepšímu. A dokud ty tradiční politické strany nenabídnou rozumnou alternativu vůči Andreji Babišovi, tak Andrej Babiš bude jenom růst a bude čím dál úspěšnější. Jak by se měly změnit, to je naprosto jednoduché. Všem těm stranám mimochodem upadá členská základna.
protože ji nezapojují do rozhodování. Jo? V těch stranách nejsou vnitrostranická referenda, strašně málo. Jo? Ty strany, když se podívám i na těch komunálech, jako co předvádějí sociální demokraté, co předvádějí ODS na komunálech, tak je to velmi velká ostuda. A dokud se tady tyhle strany nezlepší, tady ty tradiční politické strany nezlepší, tak ten Andrej Babiš bude pořád úspěšný. Oni stvořili Andreje Babiše, Nečasova vláda stvořila Andreje Babiše. Takže vidíte budoucnost v politickém hnutí ANO? Bohužel ano. A vy jste sympatizantem jaké politické strany? Já podporuji stranu Zelených, protože je to strana, která není to nějaká politická rychlokvaška, jako třeba to hnutí ANO, na rozdíl od těch jiných tradičních stran je slušná, má mě velmi blízké programové ideje, takže... Oni vám nevadí názory třeba Matěje Stropnického, že jsou lehce levicové? Lehce levicové jsou, ale nevadíme rozhodně ne. Myslím si, že to je třeba politik budoucnosti, protože on ty názory umí velmi dobře formulovat a to, co mu dřív lidi vyčítali, že třeba nedovede politická vyjednávání, tak teďka v Praze dokázal pravý opak. On politická vyjednávání a tady tu politickou obratnost prokázal velmi dobře. Nedá mi to se i nezmínit o našem prezidentovi, Miloši Zemanovi. Jaký vy na něj máte názor? Jak si myslíte, že se podle vás vede ve své funkci? Já jsem byl velmi zoufalý v prezidentských volbách 2013 toho, jak dopadly, protože mi bylo jasné, že Miloš Zeman nebude dobrý prezident, Karel Schwarzenberg by taky nebyl dobrý prezident, pak tam byl třetí Jan Fischer, to by taky nebyl dobrý prezident. Jakého favorita jste měl vy sám? Já osobně jsem... Bych tam rád viděl buď to třeba Táňu Fischerovou, viděl bych tam rád rozhodně Jiřího Dinsbíra, viděl bych tam klidně, bych tam rád viděl France, Rojtovou. Jo. V podstatě vyhráli ti na těch prvních třech, které jsem tam viděl právě velmi nerad. A to mě docela nepotěšilo, bylo vidět, že ale lidé, koho si zvolili, toho mají. Miloš Zeman tu svoji prezidentskou funkci prostě nezvládá. Dokonce myslím, že časem by se mohlo i uvažovat o tom, že prostě asi není způsobilý ten mandát vykonávat. A opravdu není dobrý prezident. Ono to bylo jasné už z jeho dřívější politické kariéry. To byl člověk, který když tady vládl, tak to byla opravdu, to byla taková, já jsem tu dobu moc nezažil, ale spíš snažil jsem se o tom něco načíst a ta doba byla opravdu fakt temná. Jo. Ty aféry, které se tehdy děly, bylo jich příliš a to, ten organizovaný zločin vyloženě asi jako se rozrůstal právě do politiky. Šlouf a tady ty nejedlí a tady ty osoby, které za tím Zemanem stojí, ve mně nebudí důvěru. A samotné to vystupování toho prezidenta Zemana, to, co říká, to je naprosto směšné, ty názory. Já si myslím, že to by si prezident vůbec neměl dovolit. Třeba, jak říkal, smrt abstinentům vegetariánům. Jo, to, já jsem vegetarián, takže to se mě dotýká trochu. Ale prostě to jsou fakt věci, které by prezident vůbec neměl říkat. On extrémním způsobem snížil vážnost té prezidentské funkce. A bylo by nejlepší, kdyby v ní co nejdříve skončil. Myslíte si, že právě Miloš Zeman bude kandidovat v příštích prezidentských volbách? No ono se všichni říkají, pojďme najít nějakého protikandidáta, ale on to teda zatím nepotvrdil, ale proslýchá se, že kandidovat bude a obávám se, že ano. Prezidentské volby máme za rok a půl, v roce 2018. Máte vy sám nějakého kandidáta, kterého byste viděl jako prezidenta? Já bych byl schopen vyjmenovat různá jména, která bych v tom prezidentském úřadě viděl rád. Problém je ten, že by asi nebyli úplně zvolitelní. Takže já se snažím nějakým způsobem sledovat jména, o kterých ta společnost debatuje. Vím, že třeba teďka hodně zaznívá jméno Michala Horáčka. Že to jsem s ním nějaké rozhovory, nemyslím si, že to je úplně ten dobrý kandidát. Ale je vidět, že je strateg a asi a má jako ambice to vyhrát. Jo? Je to z toho pozorovat třeba, jak nechtěl tu podporu té kroměřížské výzvy. Ale přesně tuhle strategii zvolil Jan Fischer. Ten taky odmítal nějaký spojení s nějakou politickou stranou nebo s iniciativou, aby ho zvolilo, aby si nikoho nepoštval proti sobě. A zvolilo ho co nejširší spektrum voličů. No se mu to stejně nestalo, protože pak ho nevolil nikdo. Jo? A pak ten favorit té volby skončil až na třetím místě. Takže jak ten Horáček bude úspěšný, to nevím. Pak jsem zaregistroval, že chce kandidovat Jan Švejnar, který by mi v tom úřadě nijak zvlášť nevadil, ani ten Horáček ne, ale upřímně řečeno, ten pan Švejnar, o něm je řeč, zejména když jsou volby prezidentské. Když si dáte do Google zprávy Jan Švejnar, tak vždycky Jan Švejnar kandiduje na prezidenta 2008, Jan Švejnar prezident 2013 a teďka už Jan Švejnar prezidentem 2018. Nemyslím si, že to je úplně ta cesta. Za dva roky vám bude 18 let. Máte ambice kandidovat do krajského nebo obecního zastupitelstva?
Přemýšlím nad tím, ale spíše ne. Protože já, jak budu plnoletý, tak půjdu někam studovat vysokou školu, pak v těch 19 a předpokládám, že nebudu v tom Prostějově po dobu toho studia žít. Takže by asi nebylo úplně dobré, kdybych vykonával mandát. I když jsou politici, kteří nežijí v tom městě a mandát vykonávají, jo, nebo třeba Dominik Feri, tak ten mandát vykonává, ačkoliv část týdne žije a studuje v Praze, to si nemyslím, že to je dobrá cesta. A jak podle vás bude vypadat vaše budoucnost, alespoň podle vašich představ? Budete se zabývat a studovat právě politologii? Uvažuji o tom a ta politologie je asi nejpravděpodobnější volba. I když mám ještě čas a můžu si to rozmyslet, ale pravděpodobně to bude právě politologie. A úplně na samotný závěr, Jakube, jak trávíte vy osobní život kromě školy? Jsou to usnesení a vyhlášky nebo také máte aktivity jako vaši vrstevníci? Otázka je, jaké aktivity mají moji vrstevníci. To je velmi různé. Já se věnuju jak té komunální politice, tak se od malička třeba věnuju divadlu. Takže ono toho času zase tolik není, jo? Protože utíká to hodně škola, učení a tak. Takže kromě třeba času stráveného na Facebooku, tak jste na stránkách města Prostějov. Čas na Facebooku, ano, tam taky člověk stráví. I když to není jako systematicky, to je spíš taková ta prokrastinace, nebo prokrastinování, když bych měl něco dělat, jo, ale ten Facebook, jo, přišla nová notifikace, tak hned se podívám, jo. Takže tak to funguje, no. Na web města docela chodím a čtu tamní usnesení, ale není to za stolik času, ono toho tam za stolik nepřibývá, ale snažím se navštěvovat i třeba úřední desku, abych měl nějaký přehled o tom, co se v tom městě děje a co se zase chystá na občany. Tak já vám jakoby moc děkuji za velice otevřený rozhovor a za to, co děláte, protože to si zaslouží velké ocenění a velký dík. Kéž by takových lidí bylo více. Tak jo, děkuji moc.